někdy, když někoho neznám. Jenom slyším jeho hlas. Snažím si ho představit. Někdy, ne vždycky, že jo. A věřte mi, ty fantazie jsou lepší než ty reality, když toho člověka potkáte a známe to, že jo. Já jsem ten nový Evropan. The fight for love and glory, a case of do or die. Was machst du denn noch nicht, Alter? Leider jüdische Schweine. Nicht, ich nicht. Ich meine, habe sie doch Woche. Nein! Как часто вижу я сон, мой удивительный сон, в котором осенам танцует вальс Бостон. Underneath the old New York, on Avenue Day. Peníze nemají tvář, nemají minulost, nemají budoucnost. I did you wrong, I'll do it again. A moje generace je v tom lhaní výborná. The price that you pay is high. Now, I'm going to ask Bob about that instrument that was. It's a shamanic drum. Originally, it was an Afghani copy of an Irish bow drum, modified by an Iranian in San Francisco. Show some sounds. Well, what's special about it is that it makes overtones. Ty musíš být bejvalej. Něco, abys byl přítemnej. Někdo? Teďka. Tady. Já jsem teď ta alternace, abyste věděli. Já nejsem ten pravý. Excuse me. Do you mean if I'm demand if I get a cup of coffee? Trošku o kafe se zpíváme. Já chci mít kafe a trochu krém. Žádný sympatie do mých čajů. Ne žádnou nirvána, jsem steklý jak Al-Qaida. Budu shoot better a nebudu toast. I want some cream in my coffee. No sympathy served in my tea. Don't give me nirvana, I'm pissed like Al-Qaeda. I do my living better than most. I want some cream in my coffee. Lovers and grandiose balls. I can't deny that what it's behind, that I'm still alive with taste for it all. Cream, a cream, cream till you scream. A cream, a cream. Put it in your cream. Make it real and steam. Make it steam and sweet. Make it steam and last. Make it steam and sweet.